Tak čau, to lidi, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u další parkour mapy. Tady ta mapa se jmenuje... Počkej, jak se to jmenuje? Black Hole Parkour. Jo, Black Hole Parkour. A vytvořil to hráč nebo uživatel jménem Ropip. Myslím to až tu dobře. Jo, tady mám Zekir už napsal jméno, čili... Rozhodně si potom budete moct v popisku videa zase najít odkaz na stažení, zase ho tam někam dám a... Určitě si tady tu mapu stáhněte, zahrajte, popřípadně nám i napište, jaký jste na ní měli čas. Čili já si pouštím stopky, jinak pokud se všechno bude dařit, jak má, tak... tak zase v rohu obrazovky budete mít Zekiru v pohle, protože se rozhodl, že taky bude natáčet, že ano? No. Takže teda zatím říká, že dobrý. No. Tak uvidíme. Jo. Jinak dneska máme... pátek 30. ledna, čtvrt na tři odpoledne. A jaký jsi měl vysvědčení ve škole? Pochlup se. No, dobré. Šest díba dvojky, žádná trojka, takže. Jo, tak to se dobře. Tak jo. Že takhle tady vypadá ten spawn, tady se spawnete, počkej, já ještě jdu přečíst cedulky. No, vítejte na Black Hole Parkour od Ropipa. Pravidla. Ten Adventure Mod Peaceful, PvP vypnuto nebo zapnuto, skóre... Au. Zapnuté. Skóre jsou kosti, pokud chceme. Taky můžeme sbírat. Jinak si máme tu mapu užít, hodně štěstí, neumřete. No. No počkat, sure, co je sure? Jo, ujistěte se, že jste ohodnotili tuhle mapu na fóru. Pokud to natáčíte na YouTube, pošlete mi video. Můj kanál youtube.com/theropip. Určitě ho navštivte, já mu pak když tak to pošlu v soukromí zprávě odkaz tady na to video. Já mu to... Takže... Já jsem tuto mapu už asi raz hrál. Jo. A jak ti to šlo? Pamatuješ si to ještě? Jsme hrali s kamarátom a to si už nepamatám, ale asi celé jsme to nedohráli. Jo. Takže říkali, že to je nějaká dlouhá mapa tady to. Nevím, možná ano, ale nedohrali jsme to. Takže... Města si budovatěli. Kreativě. Stiskni a započni dobrodružství, jak to zatím ještě tak nemačkej. Counter, co je counter? To je... Počkej, já ti to najdem. Dobře. Reset, no. Nějaký reset. Potřebuje vědět, co je counter. To je nějaká aktivace. To možná bude aktivace nějakého spawnu, ne? Counter Strike. Jo, taky nám to zatím přeloží. No a vypadá to celkem zajímavě takhle. Tam něco je. Máme zády a možná na chvilku budeme. No tak mě to píše, že pout. Alebo čelit. Čelit. Asi je to nějaký čelení smrti nebo nějaká aktivace, radši to ještě tak nemačkej. Tak asi zmáčkneme tady tu aktivaci toho našeho dobrodružství, to nás asi někam portne. Tak to zkus zmáčknout. No. Jo, portnu nás to oba dva. A kde jsme? Jo. Já jsem koukal rozdíl, já jsem si říkal, co to je bílýho. Začíná příběh. To zase spamovaný chat bude. Jo. To je nějaký vesničan, tak co prodáváš, chlapče? Za knížku a 34 emeraldů nám dal o enchantovanou Sunbreaking 3. Co to bylo? Za emerald nám dal 3 glowstony. Máš nějaký emeraldy? Lomeno. Tak asi jdem nahoru, co tak tu máme. Další vesničánky, tak já jsem jako už tak tady na toho. No za pedy a emerald. Kaž? Jo, dobře on. Co to je? Oh. Tak já si beru tohle. No, to je asi jedno, co si vezmem. My si zabereme květáčky. Tak jsi takové mít nějaký bodky, ono to je na všech asi stejný. Všechno. Mhm. A tu ještě příběh. Něco?
Jo, a máme tu příběh, jsem našel knížku s příběhem, co to je? Through the map, good luck. Večeře. Zase s večeři? Tak až tak přečtu příběh, jestli to dokážu přeložit. Ale ne. Vypadá to, že se černá díra sformovala uprostřed světa. Naštěstí je slabá, takže to nezničí všechno. Minecraft je zvláštní místo, ale čekej. Co tvůj nejlepší kamarád? Co tvoje lojalita? Rover, to nevím co je, takže to je jedno asi. Je v pořádku. Musím se dostat domů do mého apartmánu budově a najít. Teď. Takže máme něco hledat. Asi nejlepšího kamaráda nějakýho, tak jdeme asi na to. Ou. Ou. Ne, já jsem to s těba neviděl. Tak si sportnout? Ne, je tu rebrík. Aha, tam je žebřík. To si pamatám, jako jsme to tu skakali. A jo, strom. O, tak se lidi na to pojďte, jo. To je celá zajímavý. Hm? Zajímavá mapa, zajímavá. Trošku mi to No. Trošku mě to připomíná ten Sky Park parkour, jak jsme točili minule. To taky bylo takhle ve vzduchu. No. Já jsem na stromě, takže tak čekám. No, teda se to lagní, dobré. Tak. Lagy? Je to zatím jede v pohodě. Tak, ale kam jsme tuli asi. Ou. Oh. Tady nějaký checkpoint asi, tady nějaký žebřík, tak já se umrknu dolů. What? Aha, já se to nedostanu. Aha, tak tady je akorát torčka, tak nic, tak já jdu zpátky nahoru. Oh, jako jsi spadnul? Jsi spadnul? Ale tak věci mi ostaly. Jo? To bylo myslím i posledně, že nám ty věci zůstávaly, když jsme spadli. Právě v tom Sky Park. Rebrík. Aha, ale to je až tam. Já jsem teďka vlastně nějak spadnul blbě. Jo, tady. Hop, hop. To jako mám skočit až tam, jo? Jo, tam ty, si. Já jsem to teda přeskočil. Já si tady nastavím set home. A je na tom stromě. A vlastně máme set home. To se bude používat. Tak já jsem tady. Nein, hogi? Dobře. Jinak ještě na fóru bylo napsáno, aby jsme to hráli na peaceful, tak... Když by nebyl, tak teď určitě je. Kaj si ho tam. Můžeš skočit z toho bílého bloku, jinak se sem asi nedostaneš, nebo já jsem skákal z toho. Šlo mě to v pohodě. Pohoda. Ne, ze schodu skákal, to nesnáším. A dobrý, jsem tu, počkej, kam musím nahoru. Já on zase spadnu. Pápa. V klidu, jsme nejprve na začátku. No, to je ten problém. Ale ty jsi vybral tady tu mapu. Kdybyže oni natáčelo, tak možná by to bylo lepší. Jo. A když tak uvidíme, jak ještě chvilku to zkus. Kolik máš teďka FPSek? To mě to skáče z 30 na 10, někdy se mi to lagne, teraz mám tak pod 30. Ach, proč mi jedině tam v tom počítači? Do prdele. Mě voda. Voda? Zachytil ses? Ne. Škoda. Je tady ta voda. Já teď zatím schodím tu krávu. Uvazal jsem. Zase nedostanu zpátky, když ji schodím. No, to vždycky bych se mohl dostat zpátky, ukáž. Jo, to dám. Hop. Spadni krávo. Už padá kráva a už není kráva. Ježišmarja, já jsem taky sletěl. A když se ještě páš jako blbou smrtí, já ti potom pošlu tu část toho videa. Když se páš já jako... jsem tě viděl. Jako blbou smrtí. No, jako blbou smrtí jsem ještě. Ne, já jsem tady. Kde jsi? First checkpoint. Ty už jsi na checkpointu? Kde jsi? Set spawn.
Jo, ty jsi až tam, já jsem teprve tady, jak jsem se nastal sed home na stromě, tak počkej chvilku. Je tam něco zajímavého zatím? Aha, prasa. Leď. No, no, já jsem byl škodolibej, schodil jsem krávu a nakonec jsem za ní spadnul sám, no. A byl jsem tu. First checkpoint. Otoč se pro checkpoint. Set spawn. Tu je asi jeho socha? Počkej. Je tam. Tu jo, dobře vod. Ta umím taky. Tak můžeme někdy vůbec budu zkusit postavit naše sochy. Ježišmarja, já jsem přeskočil. Já jsem skočil dvakrát. Aha, a... vodička. Chytil ses? Mhm. Ale ne. Jako tam trebalo skočit do vody. Jo, aha, tam musíš. Čekej, ještě tak chvilku. Já už jsem po druhý... Já už jsem po druhý umřel. Tak tu je vedle ještě cesta k tej soche, tam je truhla, takže jedem po truhlu. Jo. Pojď tak řekni, co tam bylo. Nevnitř. Mm-hmm. Jsem na stromě, ze stromu asi do tým... Tak zachytil ses. Já jsem tady na tom stromě, ze stromu už mám asi skákat do vody, co? Za tebou. Tady jsem. Mhm. Jo. Geronimo, ty bo... Ježišmarja, já jsem spadnul přesně do díry, kde už ta voda stejkala. Naštěstí. Ale vyplavil jsem, to je dobrý. Co pak tu máme? Zlatý meč. Set spawn. A to je tlačítko. A to je, tu mám kostičku dinner. Jo? Dinner. A ten meč má na sebe sharpne 4 a breaking 3. Boj se. Ježišmarja, už je to zase tady. Tak já jdu dál. O, na jeden zaťah. Jo, tak tady tě chci vidět, tak skočíš tady mezi ty sady. Počkej. Ale jo, to jde, v pohodě. No chlap, dobře. Tak pojď, Ajka, musíš mezi ty sleby se trefit. Počkej, lagy. Zrovnaj se. No. Hej, ty vole. Nemožno dojde město, ale... Mám ještě 11,5 giga, no. Ty vole. Tak pojď, to dáš. Ale mám lagy. Kolik teďka? No málo. Počkej, se pozrám na druhou stranu. No mě asi už, jak mám tam málo města, no tak. Ty vole. Tak to zkus teďka skočit, když jak se vrátíš. A pak uvidíme. No tak to se nedá. Tak jestli ono to vážně není tím místem, kolik jsi říkal, 11,5 giga? Mm-hmm. To už moc není, tak... Teď jsi mi tady dobře lagnul, ale jsem tě viděl u té vody, a pak najednou jsi byl až na tom místě. No, lebo já jsem tam mohl. Aha, ne, já můžu ničit. Tak to například mi to jde celkom v pohodě. Jo? A keď budem tam, no tak... Ale toho seš tu? Jak jsem to tam. Se zlagy. A když se hey, potom jo. Zkusíš to nahrávání vypnout. No to je možná fakt tak tím. Tak teraz to asi vypněm. Jo? Tak jo, to zkus vypnout. Vypnu? No. A v pohodě? Co trošku jsem dal? Ještě horší. To je, co měl taky docela pořádný lak, ale skočil jsem to. A no, za který se nám odpojil. Jsem prepadl. No teraz už to jde v pohodě. Jo? No, jsem skočil blbo. Já už myslím, že řekne, že jsi měl lak. Tak, set spawn. Spawn. Co to je dál? Teď mám jako skákat tam, jo? Zbáznil. Ne, já jsem tu před tými. No. Jsem se radši tak zabil. Tak pohled ještě párkrát, pak tě ještě tak portnu. Teda zase jo, ty vole. Něco tu hoří. Mrdnu s tím počkat.
na čom stěnu. Jo. Tam si spal, co? Když jsem chtěl počítač, máme tu tam tu grafiku. Si to prerobíme, keď se to asi nevojde. To bude iba... No ty vole. Okay. Oh my god. Keď sa pozriem tak, no ten lag nemám. A kolik máš teďka render distance nastaveno? No mám najnižšie. Tyhle, to je počítač z roku, nechcem povedať jakého. No taky ani nie je. A si dáš video settings? Máš? No. Tak to max frame rate, tam, co tam máš? No já to mám unlimited. Tak se zkus úplně snížit. Úplně snížit na V-Sync. To mám já a jde to v pohodě. Mě tam jde nejméně 10 FPS. Tak to zkus úplně snížit, úplně na maximum, co to jde. Ty vole. No prostě teda, když padám, tak mám aj 30. No jo, že to ti to je hodně nechci. Platný už. No teraz mám 40. To zkus. Já prostě vždy, keď jsem na... Tu. Tu se mi to akorát začne lagovat. Tak to zkus ještě jednou, a tě pak ještě tak portnu sem ke mně. Tak to se nedá. Prostě na týchto listoch mám 50 daj a prostě tu skočí opět lagy. Tak mám tě portnout? No. Tak jo, tak počkej. Chytit je mrtvou stěnu. Možná potom pojde lepší. Vyzkoušáme. Tak, jsi tu. Pohodě? Ty tady teďka nás čeká další parkour, tak. Tak. Ty jo. Ne, plotky. Tak a skončil jsem. A ne, na první jsem. Já držel shift. Já jsem prepadl. To se nedá. Bože, proč mi jde tam to Minecraft? Nie. Nevím. Je to škoda, no. Prostě tu jsem. A mám... cez 30. A prostě přijem tam a lagí. A kde jsi? Jo, tam je čistka. Jo, počkej, ty jsi ještě tam, co? Já jsem se portoval, akorát jsem spadl. A já jsem našel kost jednu. Tak už máme 3. Tady byla dole čistka u stromu. Jo, máme vlastně adventure. Tak co? No nevím. Počkat. Ach jo, zase jsem spadnul. Zase se musím rozeběhnout potom. Tak já mám nahrané 14 minut. Ajka 18 tady mám na stopkách. No co, tak aspoň něco. Aspoň něco tam máme. A abych se přiznal, jak je to taky občas trošku lagne. Tak já mám teraz vždy prostě 50 FPS. Teraz. No. Tak zkus tam jít. To proskáká dozadu. Já jsem asi třikrát spadnul na těch plotkách. Tak to se nedá. Zase se na odpojil ze Kirach, jo. Ne, já prostě plotky neumím skákat. A oni jsou všude. Teraz to bylo na chvilku zrovna, ne, teraz zase malo. Hej ty vole, já to nechápem. Tak
Pak zkusit přímo jakoby restartovat Minecraft. Nejenom prostě odpojit, připojit, ale prostě přímo to restartovat. Jejka mi to teda popravdě taky trošku laguje, 13 FPS. Přesně tam tam počítače rozchodím batu 4 na plnou grafiku a to co mi Minecraft laguje. A nechápu, proč mi to nejde, já to... Já už jsem předko, prostě. Ach, to nevím. No, ty jsem to úplně zvojitil. Dobře, ten Minecraft je CDčko, že prostě inštalačko, no tak pochopím. Lebo některé nefungují, ale prostě taká hra, co se stvoje, tak... Do prdele. Ale že ti to dřív i fungovalo, normálně, v klidu. No veď. No. Je to nechápu. Já se mi po ty končím, fakt, tady to se nedá. Už po několikrát jsem nadcípnul na tom samým. Prostě keď jsem tu pri tej soche, tak úplně v pohodě mi to jde. 30 FPS a viac, ale prostě tam prídem a úplně lagy. No, teraz, no a zase lagy. Nesnáším poty. Uj. Já je víkám, mám taky lagy. Zrovna 15 FPS, jak jsem měl. No tak. Prostě když se odpojím a připojím, no tak to jde chvíli v pohodě a potom se to začne lagovat. Teď to jde v pohodě. A chvíli. Prostě 54 FPS a teď to spadlo na 5. Ale za na tebe koukám, se mi nezdá, jestli to vyklaguješ. Tak ale já mám FPS logy. Já s internetem problém nemám. Ty jo. Já nevím. Jsem prostě při soche, teraz 48 FPS, 50. A prostě přijím tam a tak je tě budu respektovat. Teď ještě ani začalo pršet, tak já to vypnu. Šest desk jad jedna. Já jsem říkal 20. Já tě jdem spektatovat. No okay. Prostě přijdem tu a lagy. No mám teda teďka taky pořádný 8 FPSek. Nevím, či to robí tu něco v té budově, že tu je. Já se tam idem pozrieť. Dobře. No, pozrieť, no. Tyjo. Jsou vždycky. A jdem na to. Ještě párkrát zkusím ty poty a pak prostě končím jako s nima. No, teď jsem... Zakřik jsem to. Čekuju a povím něco a... Asi se odmutujem. Radšej. No já taky. Žejka mi to taky majte skáče. Chvilku mám třeba teďka mám 30, a chvilku mi to skočí na 15. No, třeba teď. Tadyka dokonce no, 60. Já skočím dole. Se nechám zabít a pojďme tam k té soche a nějak to opletím, ale úplně nevím. Ne, normálně. Prostě... No, teď... 60. Tak teďka je... Teď byl i lag serveru, protože mě to chvilku trvalo, než mě to zabíjelo. Počkej kus. Já jsem fakt pojel do toho baráku, že to asi bude tím fakt. Je to i dobré, jsme se přiblížili k tomu baráku, jak jsme to měli v pohodě. Co je vevnitř? Já. Jsem tu. Já tež. Já jsem teďka u baráku. Já tam vidím jako... Automatický dveře, no tak... What the fuck? Taky nevím. Automatický dveře, ale jak, to nevím. Ty jsi něco zmáčknul? Ne, já tu je. Já jsem tam stál, najednou ten zvuk. A pak... Toto si tu... Zase?
Počkej, no to je možná souvislost s tou černou vlnou, ne? Jasně, vždycky když šlápneš na tu černou vlnu, tak se otevřou. Tady jsou ryby. Co je tu? Jaj, teď jsou tady pořádní vanky. Knockback 2. Vyzkoušme poničit tě i ten framey. A vyzkoušme zničit? Ty i ten framey, no ty vole. Teď to sklady zničím. Máme Breaking 3. No ty vole, já se ještě sletím takhle. Když se zkusím ještě mrknout tady, že tady už nahoře nic není potom. Já on zase spadnu, já nespadnu. Teď je lak, dobrý. Špatný. No to si to pamětám, jak jsme skákali. Jo. To je něco napisané. Tak já nevím, pak neskusíme nějakou jinou mapu, že tady to je, jako už mám lagy i já. No ty to robíte i ten framey určitě, jo, já jsem si to raz dal na normální Minecraft. Na tom druhém počítači ještě jsem mohl prostě okolo 500 FPS a jsem si to tam úplně naskládal, lebo jsem mal úplně obrovský sklad a mi to znamená spadlo na 200 iba. Jo, tak počkej, já to zkusím. A to jsem jich tam mal jako dost celkom, no. Prostě mi to spadlo 300 FPS, no tak. Tak já teďka ruším ty item framey. A mám tady taky pořádně lagy. To jich mám 9 FPS, jak to jsem už hodně dlouho neměl. Jo, trošku odjdem. OK. Já i teď je pořádný lag. To je, z toho lidi musí mít fotky, protože... Hm? 3 FPS, no to snad není. Tak. I ten framey jsem zničil, co byly u těch čistek, já se povím, ale furt mě to laguje stejně. Hm. Maj mě. Je to nechápem. Ha, co to srovnalo? 29, 30? Co ty? Já tam nejsem, já jsem tu jinde. Já tam vyzkoušám prýst. Ne, mi to loguje aj tak. Hej, jedme, pájem po tu vlnu a se pozrím, čo tam je. Taký obvod tam bude, ne? Asi jo, je možné, že to dělají i ty dveře, jak jsou nastavený. Tak já to urobím, hodnomare. Je tak ji odletím zase. Prostě odletím a 40 FPS. No. Tak je to pojďme asi až tu skákat. Tak počkat, už tam seš. Jdeme, prejdem tu. A tu to začnem skákat. Kde? Prosím, počkej, já tě teďka nevidím, jsem tě ztratil. Já jsem za tím domů. Ale počkej. Já to si už tě vidím. Tak to jsem teraz přišel od Vlačeska zase lagy. Tu je něco napísané, set spawn. Set spawn zase. Máme tlačítko. To je čestka dole. Já vyzkoušám zobrat. Tak, set spawn. Kostam je. Tak máme 4-5 kosti. Tak jo, tak já si dám zase survival. Zkusím to proskákat, že už je pravda, že jsem taky malinko se obnal. Já se nechám zabít, protože mám mladý. To ne. To nechci. Tohle chci. Já odjdem až tu, tu už mám, tu už nemám logi. Tu je rit. No, já jsem teďka sletěl, jak to mám skočit, jo, to je mrtě daleko. Tu je tutoriál napísané. Ale ještě dělej musím jíst. Ne, já jsem tady. To ne. Běž tak prostě dělat ten ostrov, já se k tobě portnu, jo? Tak se portni. Tak jo. Struggle the world, there is jump. To all difficulty, no? People are just... Já jsem byl totiž zase tam u těch plotů. To máš? Jo. Co? Jo. A my? Tutoriál. Skrz svět jsou tady skoky, které jsou obtížné. Já teda zkusím to nahrávat. Vymyslel nějaký trapdory. Použije, pokud chceš být ten noob. Nahráváš? Mhm. Ale už to jde v pohodě. Fuj, zlá budova. Ble. Poznámka, všechny skoky jsou možný skočit bez těch trapdorů a máme tam trapdory jako nějakou výpomoc. Ty si nějaký pamatuješ? Ne. Protože jsou nějaký trapdory, které by nám jako měly pomoct, ale všechno se teda skočí bez toho. To prdele, tam bylo dačo nad mnou.
Tak ho zase nahrávám. Jo, Konečně. nahráváš? Aha, to je čestka. No to jsem asi vybral. Co tam bylo? Nič. To jsem asi v kreativu ještě vybral vtedy, že jsem tu letěl. Jo. Tu, toto tu má buchlo. No zase. Já jsem skočil na lampu, tohle si musím dolů, co? Já si dám tam set home, a co když tak to by zase nemusím portovat. Zkus to tak dá taky. Jo. Já si musím skočit tady na ten vyšší už přímo. No, jsem tu. A sakra, tady je vlna nad hlavou, to není dobrý. No veď to. Debilní vlna, já ji asi zničím. Ježiš, tam je žebřík, ten žebřík se mi tam nelíbí. Je. Mhm. Tam. No, už vidím ho, svině. No, 30 FPS. Jo, a točíš teda, jo? Mhm. Já si možná myslím, jestli to nebylo fakt těma dveřma, protože jak tam byl nějaký ten obvod. Že možná to tam dělalo. Tačím. Co pozrím ještě? Teraz to uvidíte FPS, dobře, tačím. Červené svině FPSka. Já teda teďka jedu taky úplně v pohodě, 29-30 mi to maximálně skáče, ale to je v pohodě úplně. Hej, já vždy tam nedoskočím. Já taky ne. Já se vždycky dostanu maximálně sem, když ho nepřeskočím. No, tak to volna. No, tam se potom vypadnu. Já jsem se nedostal. Tam ta volna. Já se zničím. Tu červenou potřebujeme, kají. Mám ji já, tak ji dám tam. Co ti říct, a ti hodíš dolů, ale dobře, vyřešil jsi to. Chceš tam? Já, fakt. Já nevím, že jsem tě teďka viděl ve vzduchu, jak jsem se byl jistý. Jo, jsem tu taky. Paráda. Jump. Hezky. Jsem tady. No, těch plotů ještě přede mnou hodně. Já zkusím set home, jestli mi to bude nastavovat. No. Ty jo, já jsem tady už v rohu. Jaj. Ne. Ne. Tohle ne. Co? Já jsem to přesně věděl, že spadnu. Počkej, zkusím dát home. A já jsem spadl. Jo, jsem na potu. Potro mě to správně, výborně. Ne, ty jsi to taky tak skáky, nevidím. Tak choď, já se tu budem točit hovno pod splavom. Ještě se mám setil dolů, kdybych nedržel shift. Ne, já jsem... neviděl a přeskočil jsem pod. No ty buď rád, ne, já jsem tu. Já jsem dal rychlo home. Já jsem tu. Jo, a přežil jsi? Mhm. My to jsme taky měli nějaký mapy, že jsme přece jenom dávali home. My jsme to stihli, asi nás to zabilo. Jo, no, potom si padal. Mě to teda úplně posunulo. Já jsem teďka trošku lagy, zrovna jsem stalkal. Ne, na ten rebrík jsem si stadil trafit, no. Uii, yes. Jsem na rohu, kaj si? Tam, tu jsem kaj, ty. Ježiš, to je cítil. Dobré. Ano, kašu, asi dám tady další set home. Uj. Toto je zradné. Ježišmarja, jsem bu, já si dal set home dole. Ne, tak jo. A co, tak tady to je jednoduchý ten začátek. Tady ty poty jsou jednoduchý, jsou krátký od sebe. Jsou v pohodě taky. Dobré. Teraz asi tam, to asi neskočím. Uj. Tak se zabijem. Jsi umřel? Mhm. Ale jsem tu. Toto jde na jeden zaťah. Čeká se ještě, jak potom mrknu na to tvoje video. Protože to potom bude sranda to, co stříhá, aby to bylo přesně v té části, kdy jsi začal nahrávat. Ta pauza mi tam nebude dělat dobře. No. Ten dom tam. Já na to, já na to kašu. Já letím na ten potom, kde jsem byl. Prdele. Mě je teraz něco počuť? Trošku. Dobrý, teď už ne. Počkej. Tak kdyby vypnul mikrofon. Takže je tam. Dobrý? Nahráváš teda nahráváš teda furt, jo? Hej, hej. Jo, dobrý, jsem na vlajce. Už.
Chtěl jsi něco počuť? Zase jenom malinko. O milimetru to zkus zeslabit teďka. No, veď už jdem. Asi bude bum prask za chvíli. Kde jsi? No, teraz. Jo, ty už jsi tam. Dobrý, teď už to je dobrý. No. Aby jsem tu zase nemusel vstávat od stolu a napriahnout ruku. Jo. Dobré. Jo, tady zase chumej u nás. Není nic intenzivního jako tenkrát, ale docela dost. No a i u nás. Jo? Jo, vlastně tam je u vás teďka ta fronta, co? Jo, dobrý, přeskočil jsem žebřík, jsem tady na tom černým. Teď mám jí po těch žlutejch? No, nějako tam prejdi. Jo, dobrý. Set spawn. OK. Asi všechno. To je čestka, přešel si... Dobré. Našel jsem čistku. A mám druhou kost. Tady byla. Tak už máme 6. Čo, tady teda hodně vidím, ty černý bovky. Nemohu to udělat z nějakých jiných, já nevidím, počkej, já jsem si zasnul. A už vidím. Měl ti, že někdo zasnul monitor, já jsem musel zasnout, já jsem neviděl ty černý bloky. Já mám na tom druhém počítači matný monitor. Takže když mi světí slunko, no tak si spadl. Oh, jak jsem to dal, to je pán. Ale ticho, prosím. Počkej, já jsem na druhou zase... stranu. Já jsem šel na druhou stranu, do fako. A dobrý, našel jsi, jsem se to uvědomil dobře. Ne! Já jsem se ti rozběhl. Ale před koncem more. Já na tom druhém počítači, ne? Mám matný monitor. Takže... Kdyby mi světí slunko, no tak mi to nevadí. To je tady zase svítila ze zhora lampička, docela se mi to lesklo. A teď už to je fakt v pohodě. Dobře, teda se už musím... Do... Já jsem taky debil. Já jsem tě nebudu smát, protože já už jsem taky po druhý spadl na tom samém skoku, takže... Ale já jsem prostě, že sedím rozběhnu, jsem nedržal šip, dal jsem zletěl dozadu. Potom... Ne. Hej, mě se někdy rozběhnu. Boha, já jsem taky... Boha. Jo, to je pro šupy nějaký. Ne, to je kávé, obyčejně. O, to jsi tady nějak portnul ode mě a zase ke mně. Ty jsi ti tady viděl před sebou, co jsi udělal? Já mám home. No, ale ty říkám, že ty jsem ti viděl tady... Hej, mě se normálně nejde rozběhnout. A jsem na tom žlutým bloku, dobře. Jo, tam jsou dole černý bloky, OK. Já jsem to asi udělal blbě. No, už se přestaň lagovat. Dobrý. Ne, já jsem si dal home. Home? Počkej, já teďka už jsem dal skočit tam na ten. Dobré. Bob's House. No, ukáž. Taky moderný. A tu je čestka, ohnitrava. Dinner. Až. Tady do té strany mám jít? Že tady to jsou jaká dva směry, ne? Tady do té strany. Tu ku mně. Jak to tady vede? Domu. To já vím, že kvůli tady... Teďka mám skočit tady na tom mříž, ne? Já tam nevidím, kámo. Ježiši. Počkať. Já jsem teďka u toho světla jsem byl a spadnul jsem. Už si. Už jsem dole. Teraz daj home, aby jsem viděl, teraz to vidím. Home? Počkej. Aha, tam. Tady rovno. Tady to ještě chápu. A tady teďka. Mám skočit ke světlu, nebo na tu mříž? Na tu mříž. Ach jo. Jo, jsem tu, jsem tu, jsem tu, teďka rovně. Rovně nebo do strany? Asi rovně, co? No, to tam uvidíš. Aha, to jsou ty pesničky. Pesničky? A je to jukebox. Jo, slyším, slyším. Ježiš, to je nějaká kostelní, ne? Já, je to ta... To je ta kostelní. A že my stejně vždycky máme štěstí na ty písničky, buď to máme pohřební, nebo máme kostelní. Protože to nie je to červená. To je něco? Žádný think book z Wall Street. Máš utíkat? A. Tak utíkej. Mm. Co se stalo? Mm-hmm. Ježiši. Co se stalo? Nebudem to... Co se tam zase děje? Nic. Nic, to je také písničky. Hej, co jsi tam spustil? Já pustím našu. Dobře, já... Set home. Já pustím našu pesničku, kde je. Echo. Si dám kreativu.
tu. Nechci říct to. Ježíš Maria. To je lepší, to je nejlepší, takže. Jediná normálna. Hezky, teďka se mi docela na těch břížích daří, takže to je v pohodě. Už jsem zase na blokách, oranžové. Já jsem skočil přesně do díry, já jsem tu díru neviděl. Já jsem skočil přesně do díry. To ne, to bylo na mě určitý cheat zase. Tak. Nesnáším mapy, kde je nastavená tma furt. OK, to jsem se nerozběh. Už tam skáče dozadu, no to ne. Už skáčeš tam k té vodě, ne? Aha, to nejde ani. Ty bobojkně naběhlo a... Co pak? Já tady no tak je dáš time set 0, no tak ti to je bobojkně naběhlo a potom hned zase černé. Já to už jsem taky tak děl. Nemyslím si, to už jsem zkoušel, že jsem se hnedka připojil poprvé. A tu je ten trapdoor, tam je napisane noob trapdoor. No, tak je to bys... Ještě se rozběhnout. Bob's house. Fuck the system. A výborně, jsem u tebe. Nein. Jo. A bez cheatu, kámo, bez cheatu. A to hovoří, že cheatoval jsem já? To neříkám. Set spawn. No? Set spawn. Pustil jsem ti písničku. Yeah. Což tam? Run, I think boobs was it. Motherfucker. A on zase spadl. Shut up. Já jsem tady a jsem za tebou. Fuck up. Yeah. Jo, jsem na žebříku a jsem na bílým. Toto tu odburáme, aby to nepoužil. Ty šmejde, ne? Hej, jde to skočit. To je prenupo. Tak já se na to schválně teďka podívám. Chceš mi ještě něco říct? Chceš mi ještě něco říct? Je tam sakra, já jsem tě čekal, že spavíš tady. Šetáme. Já jsem si ho tam taky dal. A ještě, a dal jsem si ho tam. Yes. Home? To bude někde česká, ano, tu je. Co v ní je? Kost. To je kosika. Já mám teďka dvě, kolik jich máš? Já mám 7. Tak ty to všechno vybíráš. Tak ale teda zakoněvím, jako, oba tam jsou další. Tam, aha, to tam jsou, že se nemajíš, takže se majíš tu. Dole, ují. Jo. A věří, že tam nikam nevede ta voda. Oh yeah, toto je celkom ľahké, zatiaľ. Mě to stěhuje dole, či do boku. Tak. Tak jo, tady na to nemám nervy, máme nahráno 1,40 minuty a má, takže to malinko tak zkrátím. Čili tady si to malinko zkrátím, voskok si to zkrátím. A budu dál skákat, aby zakrněřek. Ticho. Čítel. Ale akorát jsem si přiletěl tady na ten zónej, tak toho nech, jo? Čítel. Aspoň nepadá furt. Akorát jsem si přiletěl sem, takže toho nech, jo? Na tom sněhu jsem byl. Blililo. A na štěrku jsem taky. Set spawn, už to vidím. Poslední skok, do fuck. A já jsem se možná mohl trefit do té vody. Já jsem se možná mohl trefit do té vody a mohl jsem si to vyplavat. Lama. Ticho. No skoč na ten zelený toto, bez kreativu, já to urychlím. Tak, přestan se lážikovat, trošku to pokrutíme. A teď jsem nějaký mezi patřil, asi jsem skončil. Kde jsi? Já? Už skáčem dělej. Počkej, jako skáčeš do té vody? Tam dole. Ne dole, počkej, já jsem to asi podělal. Já už znova. Jere. Já jsem nabav v nějakým blbý mezi patřil úplně.
Aha, tak to ví na mě. No Co tam jo, je? paděno. Jo, jsem tu. Ty vole. Skočil jsi dolů do té vody? Jo, tady je šipka, co tu je ještě? Už asi nic, co? Teraz akože kde? Tak počkej, já tam hnedka budu. K tomu žebříku mám jít? Aha, tu jsou díry dolů, jasně, už to chápu. To je takový vodní parkour. OK, jsem doma. Ne, ne, ne. Oh je, toto bylo jaké? Cože tam? Už lezu po žebříku. Jo, tam si. Ty vole. Teraz ke... Tam si, počkej, co to je? Tak já tam neskočím, ale to je impossible. Ať jsem tam, počkej. Set spawn si cvaknu. Cvaknu si tady set spawn. Já jsem to poskučil. Debil, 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 co nespají. Ne, nadávej. Tady ze spawn si cvakně ještě. No, veď, já jsem si to dal. Tak Si dáme ukáž, všetko, máme. co pak tu máme? To musíš tu. Kam? Nikde. To tu, jak jsem tedy dal. Tady je Že šipka. prostě, hop. No, já jsem si No, to vyšel skáč. celkově, já jsem si to šel jenom rovně. Do prdele s tebou. Co? Nestěžuj se furt. Lelelelele. Já jsem přeskočil žebřík. Hej, ale tam to pak bude mrtě těžký. Tam je pak z druhé Můžeme strany. si padat ruku. Já to jsem. Ale počkej, tady jak je ten stolpek, tak tam skočíš na jeden žebřík a tam pak musíš hnedka spoza rohu na druhý. Tam pak hnedka musíš spoza rohu na druhý žebřík, jo? Tam to je ještě No, něco jak? hezkýho. Jo, tak jo, jsem na žebříku. A teďka je hnedka tady z druhé strany další. Tady ze zadu. Takže teďka chvilku čekaj, já to zkusím skočit. No, tak se nám podívej, kam máš skákat. Máš skákat úplně No, do veď, zadu. já vím. Tak skákej, zkus to. Počkat. Zkus to. Ju. Což dám? Tak já to musím dát taky. Je. A já jsem ani neskočil, do fuck off. Padám za tebou. Vidíš mě? Ne. A ty už jsem umřel vlastně. Fuj, mám jsem skočil dolů. Že tam je aspoň nějaký ten, aby jsme to nemuseli zase. Ty vole, teda se mi to lagovalo. Ale prosím tě, říkal, že to máš už v pohodě. No, ale někdy se to lagne, no. No, ale jo. Sejtujte ho. Za to, že plaza. Já jsem přes tebe neviděl. Ani jsem tam nebyl. Co když se vás co pak pojde na video, že jsi tam byl, já jsem, nebo byl možná lak, ale já jsem tě furt viděl na tom místě stát. Jak jsem držel shift? Nevím. Dobrý, já jsem na žebříku. Ajka tady do toho rohu skočí, to bude sranda ještě. Tak pojď. Podvádzať sejtujte ho. Je tam asi tam bok, nech tam je aspoň spawn, že tě musíme stavit. Hlavně tam Já nedávej spawn. začnu asi za chvilku mrdně do stěnu. Já už jsem byl na žebříku a spadnul jsem z něj. To ne. Ukončíme to asi pomalu, ne? Já mám 47 minut nahráno. Dobře, ukončíme. Tak já se spadnu, tak když tak tam počkej na tom spawnu, jak se objevíš, jo? Tak já jsem umřel taky. Tak to ukončíme tady. Počkej. Si ještě kliknem toto. Je, počkej, je. Tak můžem? Tak jo lidi, tak my se s váma pro dnešek loučíme. Doufám, že se vám tady to trošku zmatkový video líbilo. Hlavně se omlouváme za ty lagy, co jsme měli tam u té budovy, ale sami jste občas viděli u mě, že to občas že to fakt nešlo. A bylo to i u Zekira z části to video. Tak jo, tak my se s váma pro dnešek loučíme a zase někdy. Ahoj. Tus.